Brose je celosvětově pátou největší rodinnou firmou působící ve 23 zemích. Řadí se mezi top 40 dodavatelů automobilového průmyslu na světě. Brose.cz s více než 2500 zaměstnanci je největším výrobním závodem firmy Brose. V České republice působí od roku 2003 v Kopřivnici a Rožnově pod Radhoštěm. Pomocí nejmodernějších technologií vyrábí sedadlové a uzamykací systémy, dále elektromotory EBS, ventilátory topení a klimatizace. Předním zákazníkům patří Audi, BMW, Mercedes-Benz, PSA, Volkswagen, Volvo a další. V rámci Evropy vyvinulo Brose.cz jedinečný logistický koncept, který je největší investicí v oblasti logistiky v celé skupině Brose. Vše probíhá plně automaticky, od příjmu materiálu až po doručení na linku. Největším sociálním projektem je vybudování Brose Kids Clubu, zařízení pro děti od 1 roku do 14 let. Brose.cz klade velký důraz na spokojenost zaměstnanců, poskytuje jim celou řadu nadstandardních výhod. Pečuje nejen o své zaměstnance, ale podílí se i na dění města Kopřivnice a jejich obyvatel. Díky tomu patří k nejoblíbenějším zaměstnavatelům regionu.